Strana 35, cvičení 3. Přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. O co tady půjde? Kolik kilometrů ujedou auta, když pojedou pouze po vyznačených silnicích? Tak tady je mapka České republiky a vidím zde plzeň. Prahu Os, Brno Ostravu, tak a teďka jo. Vzdálenost mezi Plzní a Prahou. 92 km mezi Prahou a Brnem. 206 km mezi Brnem a ostravou 178 km. Tak já si myslím, že není potřeba dělat vůbec žádný zápis, že z tohohle toho vyčteme všechno, co budeme potřebovat a můžeme se pustit zrovna do úlohy. a takže o co tady jde? Z Brna do Plzně. Brno, Plzeň, pouze po vyznačených silnicích, takže musíme přes Prahu. Tak, Brno, Praha, 206 km. A teďka Praha, Plzeň, přidáme 92 km. No, fajn. Tohle to dáme v hlavě: 206 plus 92 plus 90, 296 plus 2, 298. Já si myslím, že jsme se nespletli. Ano, výborně, takže když to budete psát do sešitu, tak odpověď celou větou a podíváme se na B. Takže A máme, a teďka B. Takže tady si to progumuju. Z Prahy do Ostravy, takže pouze vyznačených musíme přes Brno. Tak, nejdřív 206. A k tomu 178, takže zase z hlavy 206 plus 100, to je 306 plus 70, 376 plus 8, 376 plus 8, 384. Podíváme se, ano, takže tohle máme také správně budeme pokračovat dál z Ostravy. Z Ostravy do Plzně. Aha. Takže to je vlastně tohleto plus 92, ale my si to napíšeme opravdu poctivě všechno. Takže 178 plus 206 a ještě plus 92. No a tady bychom si mohli připomenout písemné sčítání více sčítanců. 178, 206 a teďka pozor, 92, nenapsat to tady. 9 desítek, dvě jednotky, takže radši to vemu odzadu. Jednotky, desítky, tak. Pravítko přiskočilo, podtrhávám a počítám. 2 plus 6 rovná se 8 plus 8 rovná se 16. Šestku napíšu, jedničku přičtu, jedna plus 9, 10 plus 7, sedm, 17. Sedm, sedm, sedmičku napíšu, jedničku přičtu, jedna plus 0, 1 plus 2, 3, 4 plus 1, 4, 400. 76, tak podíváme se, to bylo C, ano, výborně, ono by to šlo také pamětně. Zkuste to, jestli se dostanete ke stejnému výsledku. No a D, posuneme z Plzně, tak pozor, tady máme teďka trošku nepořádek z Plzně kam, do Prahy a zpět. Aha, takže to je 92 tam, 92 zpátky, tak to je jednoduchý, 90 a 90 je 180, 2 plus 2 jsou 484. 184. 184, no pro jistotu vždycky kontrolujeme. Z Plzně do Prahy a zpět, to v odpovědi nezapomeňte. Auta ujedou 184 km, v odpovědi taky nezapomeňte na jednotky. V příkladu to být nemusí. Tak a teďka poslední. Z Ostravy, z Ostravy do Prahy a zpátky. Aha. Tak, jak to teda vypočítáme? My už jsme tady jednou počítali z Prahy do Ostravy. To bylo B, takže já to můžu udělat. To je tam a zpátky. Takže buď to napíšu. Mám dvě možnosti. 206 plus 78, nebo vlastně jedu z Ostravy. 178 plus 206 plus, a zase zpátky, 206 plus 178, a nebo tuhle tu cestu 384 to je celá cesta tam a zpátky. Tak a ještě jednou pod sebe 384 384 podtrhneme No a spočítáme 4 plus 4, 8, 8 plus 8, 16, 6 napíšeme, jedničku připočteme, no a to jsou 4 a 3, 7. Tak, rovná se 768. Pro jistotu zkontrolujeme, kdyby náhodou, ano, máme to, máme to správně. Tak, fajn, takže to máme. A, B, C, D, E a ještě další úkoly. No, můžete je třeba co? Plzeň, Brno, to tady je. No, víte, co on? ještě lepší bude, když se podíváte na mapu, najdete si, kde bydlíte, vaši vzdálenost od Prahy nebo od jiného města. No, a zkusíte naplánovat třeba nějaký výlet, který pojedete s rodiči a můžete si vypočítat, kolik kilometrů při tom výletu ujedete. Tak se do toho pustte.